Vidím, že je tady pan Odvárka, to jsem rád. Takže dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Václav Kopta. Václav Kopta, herec, ale taky skladatel písňových textů, taky z rodiny, kde to má ohromnou tradici. Mě přines autobus, to jste hodnej. To je krásný dárek, protože to je nějaký plechový. Na značku nehleďte. Ne, ale že to je takový jako old fashion, stará moda, ale krásný, že jo? Trochu retro. A mám jedinou prosbu, vemte ho sebou do té Blanky, ať zažije hned něco pěkného. Tenhle ten. Mm-hmm. Já ho vemu, jo. Je to možná jediný autobus, který se tou Blankou projede. Projede. A to je dobrý nápad, vzít ho tam, on tam tak trošku patří. Ano. A pak si to dáme vlastně jako památku, ten tam byl s námi. Ano. Ale vy máte rád autobusy nějak víc, než je obvyklý, jsem se někde dočet. Ano, nesmírně je mám rád. Je to... Vy jste si udělali řidičák, jsem koukal. Teď už jsem oprávněn. Jo. Jsem oprávněn a splnil se mi dětský sen. Já jsem k tomu směřoval většinu svého produktivního věku. Tak vlastně jsem měl jedinou touhu a to je, až budu slavit 50, takže tu rodinu a ty přátele svezu. Všechno se povedlo, klaplo jako to. Jako svezu autobusem? Ano, který budu řídit. A ne na černo. Takže já mám oprávnění, mám za sebou i tu jízdu a byl to jeden z nejkrásnějších dnů v mém životě. Bez přehánění a bez ironie. Jsem se splnil, no. No ne, ale vy jste odmala. Tak já jsem v určitém období taky toužil po autobusu. To byl velký volant a ten motor vedle mě fascinoval. Čili byste měl asi něco podobného, ale ještě silnější, že jste to dotáhl. Tak mě to lehce už zavánělo psychiatrickým problémem a takovou obsesí, takže tam už to bylo tak na hraně, jo? Na nebylo hraně. Nebylo to jenom takový to milý, že čím chceš chlapečku být popelářem. Tam ne, tady už jsem trošičku způsoboval vrásky těm příbuzným a pedagogům, protože v podstatě vůbec nic jiného neexistovalo než autobusy. Než autobus. No ale abychom nezapomněli říct, tak vy jste vlastně od dětství herec. Po vystudování konzervatoře, my si to ostatně můžeme připomenout. A hned jste byl známý herec, že jo, po filmu Sněženky a Maxi. Ano. Tady to máme. Který to je? Chcete, já jsem vám chtěl říct, jestli nevíte, tak tady budete vy. Mm-hmm, nejspíš. Tohle je Suchánek, který jedinej z vás tří dneska vypadá líp než tenkrát. Taky pozor, ale... On měl tak strašnou výchozí pozici, že se to nemohlo zhoršit. Ne, jenom v takový nianci, že Geňa mu dneska říká šedivý dítě, že jo? To je... Ano, ano. Ano, ale tak ten jediný vypadá hůř, ale vy jste byl teda neobvykle jako takovej pohledný chlapec. Máme tam ještě další fotky, tak tady, že jo? No. No jo, to už začíná konfrontace, já vím. No tak čekal. Není to konfrontace, tak to lidi poznají tady, že jste mladší než tady vo Fous. Ale to dělají ty brejle, že jo? Je to brejle. Když se podíváte do toho sentimentu v těch očích, tak ten tam zůstal pořád stejný, že jo? To, co je okolo, no to se... Ne, to je jasný. No tady to máme trošku. No. No. A to vypadá takhle, že už je jaký starší, že jo? To je, prosím, pěkně rok 2007 a je to z natáčení toho pokračování těch Sněženek. No a počkejte, a mezi Sněženkama a Machrama, kolik byla ta přestávka? 25 let? 25 let. 82 se natáčel první díl s Karlem Smyčkem a 2007 bylo to pokračování. Dejte ho pryč, mě to rozčiluje. Pozor, já se dívám radši na něj, než takhle. Ne, ale tam je zajímavý, že jako je to neobvyklý příběh, protože vy jste na jednu stranu vystudoval herectví, přišel tenhle film hned, jste byl vlastně hvězda toho věku určitě. Pak jste si tak, jako bych řekl, odpočíval v semaforu, kde jste celou dobu, že jo? Ale ne, že byste jaksi nebyl u oboru byl a s muzikou a se vším. Pak se udělali Sněženky Maxi 2 a zase zpátky comeback a dneska už hrajete ve všem. Je to divný, že jo? No. Ne, je to neobvyklý v českých poměrech, ale něčím je to hezký nebo šťastný. Nebo vnímáte to jinak? No, tak pro nezúčastněného pozorovatele, jako jste vy, tak je to samozřejmě zajímavý příběh s takovým happy endem. No. Ale tak jako, když těch 30 let sedíte na zadku a říkáte si, sakra jsem prašivej, nebo co to se mnou je, jako okolo mě poměrně i ty kamarádi z těch prvních Sněženek točili se seriály Třetí patro a to dokonce stejný režiséři byli, kteří prostě
prostě já jsem najednou se stal takovým tím mistr celofán, se tomu říká, najednou ano. Jsem jakoby nebyl. Jo? Ale přitom jsem nic neskazil, já jsem poměrně zodpovědný člověk, ano. Když už nějaký úkol mám, tak jsem připraven a myslím si, že moje výrazové prostředky, kromě těch několika kilogramů navíc, se nezměnily v zásadě tak, že bych nebyl ano. Schopen něco zahrát v českém filmu. Nepochybně, druhá věc je pak, když vás teda po tolika letech vzali, tak zjistili, že pro vás je velký využití, protože no, prostě takových typů tady příliš tak. Není. Tak to si myslím, že byla velice šťastná schoda náhod a okolností, ale na tomhle principu je celý herecký život to postavený. To je tak vrtkavý, sám byste mohl jistě vyprávět, jak prostě člověk sejde z očí, sejde z mysli, nebo se zrovna znelíbíte některý partě, která momentálně frčí. To jsou věci, které neovlivníte a který z toho herectví dělají lehce nedůstojnou profesi. Ano. Proto já jsem si celý život držel zadní vrátka, měl jsem tam nohu strčenou s tou textařinou, trochu s muzikou. S muzikou. Tak ze vším, jako prostě Ferda Mravenec. No. No a u vás to má ohromnou tradici, tak pan otec byl dvorní, jak si textař, jo, a známý. I myslím, dědeček nebo strýček. Dědeček byl spisovatel, Josef Kopta napsal Josef Kopta, řadu no. knih z prostředí legionářského, napsal třeba Hlídače číslo 47, který ho Renč výborně sfilmoval a táta byl textař, básník, jeho brácha, můj strýc Petr Kopta byl vynikající. Čili u vás je nenormální nepsat. Tak, asi jo. Ale to je krásný dar. Na druhou stranu, vy jste celý ty roky byl v Semaforu, pořád, jo? Což je zase na druhou stranu taky krásný. A má to svoji logiku a logickou návaznost, protože otec v Semaforu kdysi režíroval po Schlitterově smrti a mimochodem byl i před Jiřím Suchým, byl prvním textařem, se kterým Schlitter vůbec začal skládat písničky. Takže tam je to tak všechno provázané, že logicky jsem nemohl vlastně nikde se ukotvit na ty dlouhé roky, než v tom Semaforu. Tak taky lodě vás berou, že jo, jsem koukal. No. Vy jste měl nějak málo dopravy jako dítě, nebo? Nebo jak si to vysvětlujete? Protože ten autobus chápu, vy jste jako dítě jezdil tu trasu. No a ano. S tou lodí máte na to nějaký... Vy máte taky loď, jo? Mám, no. A teď přemýšlím, vím, kde to začalo. To přitom mým pomalým šátravým návratu do showbiznesu jsem vytvořil taky jednu epizodní roli ve filmu U mě dobrý, u Honzy Hřebejka. A to se celý odehrávalo v prostředí Libeňského přístavu a tam těch doků a Honza už tenkrát mi říkal, ty nemáš loď a já jsem si najednou přišel, že jako kdybych byl hrbatej nebo že jo. Jako, všichni máme lodě a ty furt nic. Macháček, všichni máme loď. Tak jednak jsem si myslel, já to do té doby opravdu považoval spíš za takovou snobskou doménu a jako ty jachty. Já to prostě prostředí, které mě věru nelákalo ani v nejmenším. Až náhle mě jeden z kamarádů, řečený Dída na Hanspalce, nechal a mé dvě dcery nás svezl z Prahy na Slapy tou lodí. Mm-hmm. Na podzim to bylo, babí léto začínalo, vyjížděli jsme ráno okolo 7 hodiny a já jsem poprvé viděl ten rozbřesk okolo Vltavy, ty páry okolo těch skal a něco se stalo. Začal jsem stárnout, zaprvé jsem si uvědomil, že puberta je definitivně pryč a do roka a do dne jsem si prostě tu loď pořídil. Malou dřevěnou loď do 7 metrů s kajutou, romantika, ročník 65 jako já, takže jsme si blízcí a oba jsme v přibližně stejném zdravotním stavu. Ono mě to k vám pasuje, vy jste takový zodpovědný a pořádný a to. A na zdravíčko taky asi, že jo? Až moc. Že já jsem si to myslel, že jako takový trošku až hypochondrický? Malinko to souvisí s takovou fobií, no. Jo. Ale no. Možná máte na mysli, jak vás to že jako... se stávají věci i méně obvykle nám hypochondrům. Asi tam jo, mě... vypadáte velmi zdravě jinak. No tak já právě jsem dokonce i v tomhle skvělém zdravotním stavu dokonce jednou skončil na áru. Úplně, jo. No naprostým nedopatřením. Představte si, že jsem byl po jednom velice nepříjemném zákroku, který se jmenuje kolonoskopie, ale dobře to dopadlo. Znám důvěrně, já už je mám povinný. Tak mě to ještě nehradí pojišťovna úplně 100%, takže já tam chodím jenom ze strachu a... To souvisí se 3 dny hladovění. A to je pro mě v podstatě, to se rovná klinický smrti. 3 dny nejisto. To je na úrovni. Velice mě to oslabilo. Necítil jsem se dobře. A u nás dokonce rodina opouští byt a jsem tam sám s tím hladem. A nejen s tím hladem. Pokud si pamatuju průběh před vyšetřením. No. Člověk má společnost, ale takovou ne úplně milou. No. A zkrátka měl jsem to za sebou a nebylo mi dobře. Necítil jsem se dobře, byl jsem oslaben. Moje žena byla kdesi v Kroměříži na festivalu. Koukám taky odjíždí. No, taky, Jenom se zajímala, jestli jsem v pořádku, řekl jsem, že ano, odjela pryč. A já měl večer představení v Semaforu, dvě malé děti ještě doma. A volal jsem příteli lékaři
z Motovské nemocnice. Doktor Hříbal, lékař nás všech, mi řekl, no ale je pátek, chlapče, teď já tě přímo nemůžu, musíš na jedině na emergency k nám. Já říkám, ale já potřebuji jenom, aby mi někdo změnil medikaci. Já mě prostě nezabírají ty antibiotika a kašlu, mám rýmu a jsem celkově oslaben. Upozorňuji, že u mě rýma je skutečně poslední fáze malárie třeba, nebo to. A je to smrtelně nebezpečná věc. Je to nebezpečná věc. Je to nebezpečná věc. Já jsem ji hrozně špatně nesl a prožíval. Já to zkrátím, dostal jsem se až na emergenci. Pan Kopta, pojďte dál. A ještě než jsem řekl, abych potřeboval jenom, jestli by tady... Já jdu jenom kvůli rýmě. Už jsem byl v trenkách, už to se mnou fláklo, odebrali mi úplně vše, co se muži v mém věku dá odebrat. Zabra. Kromě plodové vody to šlo prostě jedno za druhým všechno. Napíchla kanila, EEG, EKG, tlak, krev, teplota. No, vy to umíte z hlavy, dobře. No, malem jsem řekl rostný bod, ale prostě všechno, co se dá změřit. Najednou to odkurtovali, jeli se mnou na snímkování. Prosím. Takže plíce taky. Stojí to okolo zhruba 75 tisíc korun hodina na takovémto specializovaném pracovišti. Pracovišti, jo. A já vám tam tak ležím a říkám si, já už to prošvihnu v tom semaforu. Tak jsem si vytáhl mobil a volal jsem do semaforu a říkal jsem, já to dneska nestihnu. A oni, co je, kde seš? Jsem na Aru, v Motole, musím končit. Oni zapálili svíčku, chytli se za ruce. Jo. Kde? Připravte fotky Kopty. Jo. Kde je? Černou mašli holky máte nějaká? Kde je Vašek? Je to špatný. Slzičky, srdíčka. No prostě tak to jelo tam. A kontinuálně s tím běžel můj příběh, kdy za plentou se defibrilovalo, kde se prostě oživovalo. To je spádová emergency Středočeského kraje. A tam není veselo. Tam jsou vážný případy. Ano. A do toho pan Kopta naprosto zdravým kypící růžolící pašík, který se těšil pevnému zdraví. Připojený na těch přístrojích, no a přišel primář oddělení v okamžiku, kdy jsem pro manželku dělal takzvané selfie. Ten si říkal, to jí potěší, ty mašiny, ty budík. On neřík myslel, že jste stuhnul, ne? On věděl hned a já opravdu prostě pěkně takový rozcapený, to jsem měl ještě asi o 15 kilo víc, jo, do půl těla, jenom pěkně jsem tam ležel a chytám, abych tam měl ten monitor toho EKG, že jí to pošlu a do toho bylo, co to děláte? A jsem se lék a pan primář kouk takhle na ten můj chorobopis, kde už se začínaly plnit ty veskrze dobrý zprávy pro mě, že jsem úplně zdravý. A říkám, můžete mi říct, co tady děláte? A já, jak jsem se lék, tak si řekl, víte, já jsem ráno trochu kašlal, pane doktor. Tady v tom Svatostánku prostě zdraví a život zachraňujících odborníků jsem pronesl tuhle příšernou větu. Dodnes se děsím a občas se mi o tom zdají i sny, že na základě téhle zkušenosti na všech pohotovostech v celém regionu, ale i ve střední Evropě je moje fotka. Pozor. Pozor. Kdyby přišel, simuluje. Nic mu není. Zdravý jako řípa, no. Opravdu, no. No ne, ale tak ta hypochondrie to má hodně mužů a některý to opravdu pronásleduje. To vy máte taky až tak? Takže někdy, některý mi kolegové občas dostanou takový pocit, že mají infarkt. Ty návaly takový, no. No a prostě, ne, ale oni prostě jsou přesvědčení a jdou s tou diagnózou rovnou, tak to vy nejste ještě tak, ne? Zatím ne. Já po téhle zkušenosti jsem velice opatrný. Jo. Protože jsem zjistil, že ač jsem se vůbec necítil dobře a myslel jsem, že můj stav je život ohrožující, tak mi v podstatě nebylo nic kromě hladu. Já neměl ani teplotu zvýšenou. Nic. Vůbec nic. Ona mě velmi pochválila. Já jsem odjížděl jako daleko lepší, kvalitnější člověk odtamtud, protože jsem zjistil, že jsem jeden z nejzdravějších chlapců, alespoň v oblasti Motola teda. Motola určitě a na tom oddělení minimálně ten měsíc. To jo. Václav Kopta. Ale, to. Jo, já jsem vás chtěl poprosit, to je ostatně vaše druhá parketa, jestli byste byl tak hodnej a zahrál nám a zaspíval. Dobře, připravil jsem si pro vás takovou písničku. Honky tonk, honky tonk.
Jack, jak už jsem řekl, svý honky tonky blues. Každý ráno na piano hraje Jack. Každý ráno na piano hraje Jack. Honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Stop that!